This is Africa. It's time for Africa. Yeah. Králové dámy, které vypadají, že jsou naprosto přebornice nejen v aerobiku, ale i ve fotbalu. Je to tak? Jo, to je 5:1, takže se to vyzkoušíme, jo? Co je offside? Co je vápno? Místo připraváci? Samostatní nájezdy? Nenechala se nabídat. Tímto tady odpoledne vítám i porodkyni Markétu Majerovou. Já vás zdravím všechny, zdravím publiku z Hradce, to jsme ještě dneska nezdravila. Tak já se musím zeptat, ty členky s těma míčema jste měli i minule? To jsem si vůbec nestačila všimnout. Musím říct, že teď se 14 diskutovalo v tisku, jestli naše země potřebuje nový fotbalový stadion. Myslím si, že ne, že jediný důvod je proto, aby vy jste měli kde vystupovat, protože vy si to prostě zasloužíte. Bylo to